Krásný den všem, zdravíme vás z našeho YouTube kanálu Svoboda zdraví a dneska máme pro vás milého hosta, sportovce, basketbalistu českého, Kamila Štvrtlíka. Ahoj Kamile. Krásný den všem, ahoj. A já mám tu milou povinnost v krátkosti říct vlastně Kamilův medailonek, i když víme, že co následujete sportovci, tak určitě příznivci na sociálních sítích Kamila jste absolutně v obraze, ale víme, že nás sleduje i třeba jiná sportující veřejnost, tak přece jenom projdu pro představení, jaký všechny úspěchy Kamil má. A pak půjdeme do našeho tématu, který samozřejmě nás provází, co znamená zdravý životní styl a jak je to vlastně v dnešní době u basketáků. Takže Kamil je původně odchovanec z Přerova, z TBS Přerov, takže možná jeho příjemnou milou moravštinu chvilkama uslyšíte, zůstává to tam. A potom svoji kariéru zahájil v SKB Zlín a následně potom, když už byl student, to bylo ve studentských letech, tak odcházel do španělské ligy, Vecindario. A potom byl draftovaný na univerzitu do Fairleigh Dickinson do New Jersey. Nevím, Kamila, tam si hrál jak dlouho v Americe? V Americe jsem byl 3 roky. Super, tak to je velká zkušenost pro basketáka. A potom se vrátil vlastně do Prastějova, zase zpátky na Moravu. Následně měl, myslím, že roční působení v Istanbulu. DSI, ano. Je to tak? Asi ano, rok to bylo, ano. Takže taky zase úplně jiná zkušenost. A co se týče české reprezentace, tak tam jste ho mohli vídat od roku 2011 do roku 2017 a ještě potom v roce 2020, takže taky neuvěřitelná dlouhá éra. A největší basketbalové úspěchy, tak mezi ně patří první místo dvakrát dokonce v českém poháru, 3x druhé místo v národní basketbalové lize. A je mistrem České republiky v 3x3 tour. Takže neuvěřitelně multifunkční hráč. V dnešní době samozřejmě hraje za Českou národní basketbalovou ligu jako pivot a kapitán Beksy Pardubice. Takže Kamile, moc tě tady vítáme. A ty máš opravdu za sebou neuvěřitelné množství, nechci říkat zážitků, zkušeností samozřejmě i zážitků basketbalových. A víme, že teďka už začíná tě sledovat a seš takovým velkým inspirátorem pro tu mladou generaci. Ale pamatuješ si ještě určitě takovou tu generaci basketbalistů, kterým už dneska bude přes 50 let? Jestli to tak je, když jsi začínal, když jsi byl ještě mladíček a student, je to tak? No tak je to tak, samozřejmě. Já když jsem začínal, tak samozřejmě kolem mě byli hráči, kteří byli o 15, možná někdy i skoro o 20 let starší, takže v současné době už jim je přes těch 50 let, když se to takhle spočítá. A, takže už je to kousek historie. No. Takže teďka vlastně asi vidím, jak na mě nahlíží ti mladší zase. Jo, teďka krásný, z tohohle pohledu vlastně. Si na to vzpomenu, jak já jsem se díval na ty starší, tak těžko říct, jestli takhle stejně nahlíží na mě, tak to je zajímavý samozřejmě. Takhle, když jsem si to prožil a teď si to vlastně prožívám z té druhé strany. Jasně, že jsi zhruba tak jako ve středu těch profesionálů věkově. A můžu se zeptat, když jsi takhle pozoroval tu předchozí generaci, která možná tady v tom východním bloku, východní Evropy, ještě zažila Československou republiku, socialismus, takže opravdu to bylo jiný prostředí, než dneska už je to opravdu takový víc multinacionální mezi basketbalistama, tak kdyby se měl srovnat, jak to vypadalo v oblasti péče o zdravý životní styl, jak celkově řešili jídlo, stravu, basketáci tamté generace, zhruba přes těch 50, a dneska, když pozoruješ tu střední generaci, jako seš ty, a potom to mládí, který přichází, kterým jsou ještě ve studentských letech, já nevím, jdeme tomu třeba do těch 25 let, tak vidíš tam nějaký posun? Samozřejmě vidím tam posun. Pohodě. Můžeme klidně tady pokračovat. Upadl. Ale jako samozřejmě slyšel jsem o hodně historkách, jak to probíhalo, třeba ta strava, to bylo taková divoká léta samozřejmě. Ale myslím si, že zrovna já jsem měl asi štěstí na spoluhráče, kteří byli, jak bylo se říct, takový osvícení. Protože vím, že jsem měl jako spoluhráče, který byl náš kapitán a ten hodně řešil stravu,
vím, že se stravoval podle krevních skupin už tenkrát a kolikrát nám fakt jako kontroloval. Občas, když nás viděl, co my jíme, samozřejmě jako studenti, když jsme na to neměli třeba tolik peněz, aby jsme si někde, bydleli jsme na ubytovně na hale, takže jsme neměli dost prostředků, aby jsme si tam nějak vyvařovali nějaký speciality, nebo ani jsme to neuměli, takže tak kolikrát jako nás nabádal, nebo aby jsme si tohle hlídali. A jako, když si to vezmu takhle zpětně, tak asi v tomhle jsme měli určitý štěstí, že někoho takového jsme potkali už v té době, protože to asi nebylo úplným standardem. Protože samozřejmě, jak se teďka, když vidím, jak se to posunulo, neříkám, že všichni, ale teďka samozřejmě spoustu možností. Teďka ti mladí mají spoustu už, já nevím, už vychází ze školy, kde se jim něco takového vypráví o nějaké zdravým životním stylu. Je toho spoustu v televizi, je to na internetu. Samozřejmě teďka je to možná až moc, podle čeho se můžou takhle inspirovat. A to samozřejmě my jsme v naší době neměli, ale postupně jsme se nějak vyvíjeli. Takže v tomhle samozřejmě velký rozdíl, je to hlavně v těch zdrojích, jako té inspirace, kterou jako my jsme měli, že jsme museli mít štěstí, že opravdu někdo takovej se objevil a věnoval se nám, nebo snažil se nás jako trošičku jako v tom vést, když to teďka to asi ani není tak potřeba, že těch zdrojů toho, té inspirace je strašně moc. To jste měli fakt velikánskou výhodu, protože to nebyla doba prostě zdrojů na internetu, kde by se člověk mohl opřít opravdu jako specialisty, odborníky, vystudovaný v té oblasti a s nějakou praxí. A ty hráči, který si takhle sledoval, kteří ti byli inspirací, tak měli jak dlouhou kariéru? To znamená, fungovalo jim to? Byli zdraví, s minimum úrazů? No, kolik jim třeba bylo tak let, ty, kteří už vám takhle předávali ty zkušenosti první? To bylo zhruba takhle v mém věku teďka, co já mám teďka vlastně 35, tak si myslím, to bylo takhle nějak. Když jsem tam s něma byl, tak to bylo to třeba 35. Byl tam posun, samozřejmě začínal jsem vlastně, to byla druhá liga, takže to taky samozřejmě nebylo to nejvyšší, ale měli jsme vlastně vždycky ambice jako postupovat do nejvyšší ligy, takže bylo to takový už jako profesionálnější prostředí. A bylo to tohle zhruba, jako myslím, že se udržovali, jako samozřejmě pak už měli nějakou, že se z toho nebyli schopni jako uživit, tak ani to nebylo tím, že by měli nějaké zranění, ale už postupně přecházeli do toho civilního života. Ale myslím si, že jim to takhle fungovalo, jako že v té chvíli byli vlastně pořád po té třicítce, byli takový lídři i na hřišti, takže já myslím, že jim to fungovalo tady z tohohle pohledu. Super, super. A co by si doporučil třeba těm sportovcům, kteří přicházejí k vám z Bčka třeba do Ačka, jako do první ligy, nebo jste s nima víc kontaktu, ale jsou třeba, někteří jsou opravdu mladí, co jsem zjišťovala, a jsou ještě třeba i v takovém vývojovém období, protože růst kort u basketáku, který musí narůst samozřejmě do toho somatotypu. A to je jenom ještě zajímavá zmínka, to jsme na to koukali s kolegy v výživovém práci, se kterými vlastně máme tenhle ten projekt YouTube kanál, že Češi už jsou největší národ na světě, už to nejsou Severani, už jsme jako předběhli. Asi je to tím, že dali chudýmu socialistickému národu bílkovinu, tak to malinko jako houplo generačně, takže už to nejsou původně Finové, Švédové, to byli, ale jsou to opravdu Češi, protože geneticky za první republiky to bylo. A když tihleti vlastně mladíci, ještě třeba v růstovém období, což může být až třeba do 23 let u někoho, kdo malinko ten posun má jakoby ve vývoji, tak co bys jim doporučil, že by si měli pohlídat, protože samozřejmě uživit buňky, které mají narůst do této nádherné vejšky, tak je náročnější, než když má třeba někdo 140 cm nebo 150. A co bys jim doporučil, aby si uhlídali takovou tu opravdu prevenci, měli před různými úrazy, protože to je největší alfa omega v basketu, jestli se někdo zraní nebo ne, jestli tomu dobře rozumím. Tak jako asi nějaký speciální věci, já si myslím, že já jsem vždycky vycházel z toho, že už i od rodičů jsem byl veden k tomu, že bych měl jíst vlastně všechno. Takže je to o nějaké té pestrosti z té stravy. Jako určitě bych nezačínal nějakýma přípravkami. Je to o nějaké pestrosti opravdu, aby byli schopni dostat ty živiny z nějaké normální stravy. A potom samozřejmě, kdyby byl nějaký problém, tak to už samozřejmě by se museli jako... Já myslím, že už nějaké ty informace mají. V klubu k ním chodí nějaký výživový poradci, tak už potom by to muselo se řešit
kdyby měli třeba opravdu problém nějaký nedostatek vápníků nebo nějaké takové věci, ale já myslím, že základ je tady ta pestrost stravy a z toho by se mělo podle mě vycházet, že já vím, že s tím asi je hodně problém, co já vím, co já jsem zažil i v té kariéře vlastně, že byl jsem třeba na té v tom Španělsku na akademii a já jsem byl zvyklý jako opravdu jíst všechno a tam to byl takový jako spíš jako vojenský režim, že jako opravdu co nám dali, to se muselo sníst a bylo tam hodně třeba Angličanů, kteří byli takový jako trošku rozmazlení, že tak kolikrát jsme i za to běhali, protože oni odmítali jíst nějaký salát nebo tohle, takže já myslím, že tohle je asi problém, který se asi přenáší sem, že hodně jako takhle těch kluků je možná rozmazlených a nejí takhle tu pestrou stravu a pak se to musí řešit nějakýma. Já nevím, ať už někdo má nějaký proteiny nebo tohle, ale já bych začal tady tímhle a na to potom samozřejmě na tom budoval, kam by si potom dál dali posouvat, ale myslím, že tohle je ten základ. Super, takže takový široký švédský stůl, aby tam prostě chyběly, hlavně nechyběly žádný mikroživiny, protože samozřejmě s těma makroživinama, jako když vezmu tuto tu celou evropskou společnost, tak fakt jako v dnešní době hojnosti není problém. Prostě množství tuků, cukru a bílkovin jsme schopni mít všichni, ale obsah těch mikroživin s tím začíná být docela problém. Když jsme třeba dělali nějaké jakoby měření osteoporózy nebo krevní rozbory, tak u těch mikroživin, co je třeba problém v našich končinách, kde nejsou vlastně mořské plody nebo prostě dary moře, tak je problém s vitaminem D, bez kterého se vlastně vápník do kostí nestřebává. A u mladé generace, adolescentů, basketáků, prostě bohužel basketáky nemůžeme z toho vyloučit, když se dělalo tohleto měření, tak opravdu byly velmi, velmi na hraně, až třeba někdy křivice, tak se přemýšlelo o jako cíleným přes i třeba síť pediatrů znova zavedením rybího tuku s Dčkem, protože opravdu pro střebávání bílkoviny s vápníkem, tý máme dost. V našich končinách většinou mléční produkty, maso, když to teda mají v tom širokém švédském stolu, tak to není problém, to krásně funguje, ale tohle to je potřeba uhlídat. A to mě překvapuje, že Angličani měli takhle jako problém s pestrou zeleninkou a no, asi na to nejsou, tak jako možná jsem měl nějaký špatný vzorek, ne, ale já myslím, že já nevím, mě to tak přišlo, jako že zrovna oni jako měli s tím problém, ale třeba jsem zrovna narazil na špatný Angličany. Jasně, že to byl takový speciální vzorek. Ale je fakt, že tohleto se pak těžko dohání, když tam nejsou ty stravovací návyky. A od určitého už toho jako náročního období nějakých třeba 4-5 hodin tréninku denně pravidelně nebo zápasu už potom v závodní sezóně, tak už se to prostě bez toho širokého švédského stolu a případně suplementace těle těch látek jako prevence prostě těžko obejde. A u vás je největší pro zkrácení, nechtěné zkrácení jakoby kariéry, tak je největší postrach nebo riziko nějaký úraz kontaktu. Protože to je kontaktní sport. Co třeba jsou nejčastější problémy, které řeší basketbalisti? Tak z pohledu zranění je to asi to klouby, ať už jsou to kolena, kotníky. Samozřejmě je to způsobeno, ať už to nemusí být úrazem, je to prostě jenom tím prostým i opotřebením z toho, jak je tam spoustu výskoků, je to samozřejmě spoustu otřesů. Samozřejmě basketbalisti se tím, že jsou vysocí, takže i váží hodně, takže samozřejmě ten nápor na tu kloubní soustavu je samozřejmě asi ten největší nároky na tohle. No. Takže nejvíc trpíme na ty klouby a na to asi nejvíc basketáků jako končí, že prostě pak má třeba problémy s koleny a už to není třeba po úraze, prostě nějak ztrácí různě problémy, že tam chybí chrupavka, se opotřebovává nebo prostě něčemu takovému dochází, takže tohle jsou asi nejčastější ty věci, kvůli čemu už někdo končí, že prostě už ty nohy to nezvládají. Jasně. A vy v tomhle smyslu jakoby péči, že máte možnost si to zjišťovat, jak jsou třeba na tom vaše chrupavky preventivně nějakými prohlídkami jednou ročně nebo jednou za dva roky, když nejsou nějaké akutní problémy, tak máte možnost? Myslím v tom úplně jako vrcholovém fotbalu. Přímo jako nemyslím si, že nám jako samozřejmě chodíme na prohlídky, ale jako že by nám přímo někdo dělal, jestli jako nějaký skeny toho, jak vypadá naše
naše koleno nebo kotník, o tom teda nevím, jako, nebo aspoň u nás se to takhle nedělá. Samozřejmě se to asi řeší spíš, je to spíš takhle, když dojde k nějakému, potom je jako nějaká reakce s fyzioterapeutem, nebo když už jako někdo někomu způsobuje nějaký pohyb bolest, nebo prostě cítí, je to samozřejmě asi je to taky individuální, že každý má jiný, já nevím, jestli jako práh bolestí, nebo jako už zná svoje tělo a dokáže rozpoznat, jestli to je jenom bolest toho, že prostě včera toho bylo fakt moc, anebo je to prostě nějaký problém, který už je, jako to tělo říká, že toho má dost, nebo to samozřejmě už je asi na individuálním řešení, že to takhle jako komplexně se nedělá, teda, jako že bych jako nezažil jsem to ani v zahraničí, že by někdo někomu proskenovávali. To samozřejmě je to možnost, že asi už někde to probíhá, ale já jsem to teda nezažil. Takže se docela předává jakoby ta zodpovědnost na toho samotného sportovce, na osobu jakožto jedince, aby si prostě preventivně edukací z těch zdrojů samozřejmě odborných zjistil, co je potřeba, aby ta prevence těch úrazů nebo třeba opotřebení jenom ze zátěže, aby tam nevznikla, což je opravdu asi ten posun k té profesionalizaci cítit ve všech sportech. Ale teď, když se podíváme na basket, tak tam taková ta opravdu rychlá směna hráčů, dokonce i trenérů, byla jsem překvapena díky informacím od tebe, probíhá a opravdu se to možná i zrychluje, nejen mezi evropskými kluby, ale i celkově jakoby ve světě, že opravdu se z toho stává taková jako multinárodní směna hráčů mezi těmi ligovými kluby nebo těmi nejvyššími, tak tohle to mě velmi překvapilo a samozřejmě proto možná jsem cítila takovou tu jakoby chuť u těch mladých si tyhle ty informace zjišťovat, i když jim to třeba nenabídne zrovna univerzita nebo škola, kde studují, nebo klub. A z toho máme jakoby s samozřejmě kolegy poradci velkou radost, protože třeba speciálně seš toho úplně inspirací příkladem, ta věková kategorie, do kdy se dá, kdy se člověk o sebe dobře stará, má všechno vyživeno, tak se posouvá až možná k 40 rokům u basketbalistů, když se podíváš na tu situaci, jako se to, že jo, velký posun. Asi se to prodlužuje, jako tady z tohohle pohledu samozřejmě. Jsou i basketbalisti, kteří jako hrají do 40 jako v pohodě. Takže je to ta možnost, no, samozřejmě. Jako, ale je to, asi bych řekl, že to je asi o tom i nějakým tom individuálním přístupu každého toho hráče, jako že si musí naučit asi i rozpoznat, co to tělo potřebuje, že to nebo taky jako asi já jsem třeba, můžu říct, že nebylo nějaké větší zranění nebo tohle to zaklepu, ale byly to prostě nějaké momenty, kdy jsem myslel nebo přemýšlel jsem o tom, jak to posunout dál, nebo tak jsem začal buď sám hledat, nebo jsem prostě dostal nějakou inspiraci, ať už od spoluhráče, od nějakého vnějšího zdroje, ať už to byl nějaký fyzioterapeut nebo nějaký výživový poradce, nějaký impuls, a kam bych jako mohl třeba posunout nějakou tu výživu okolo toho sportu, takže ať už jsem začal brát jako něco třeba nějaký preparát, že jo, preparát na klouby, nebo nějaký zase další věci, já nevím, třeba ten vitamin D, nebo omega kyseliny samozřejmě, a to byly takový ty vnější impulzy, které vlastně tam pořád jsou, takhle okolo těch hráčů, a už to záleží jenom na tom jedinci, jestli on si jako to vezme, protože teďka samozřejmě těch informací je spoustu a pokud někdo to nechce jako přijmout nějakou takovouhle věc, jako, že prostě řekne, já už se nic nového učit nebudu, nebo já to takhle dělám už 20 let, tak samozřejmě s tím nikdo nic neudělá, ale je to asi na takovým tom individuální, že někdo prostě, já jsem třeba cítil, že nějak to tělo, ne, že by si úplně říkalo, ale že něco špatně, ale prostě, že bych to nějak měl třeba posunout nebo věnovat se tomu, abych ještě vydržel hrát třeba díl, takže bylo to takový spíš vždycky takový nějaký vnější impuls nebo tohle, nebo i zešlo možná i ode mě, ale vždycky to bylo, že jsem to někde pochytil, nějakou takovou informaci, že bych něco takového mohl přijít, nebo že by to byla možnost, a samozřejmě nedá se, musí se to hodně filtrovat, protože kdybych já teď šel na internet a hledal, tak je tam 300 názorů různých, a
nad tím se musí trošku i přemýšlet, jako najít se nějakou věc, která se tam nejvíc shoduje a asi to bude fungovat, ne? Nějaký úplně extrémní samozřejmě názory. To. Samozřejmě i na tomhle se někdo může spálit, že se chytne nějaké takovéhle větve a jde úplně do nějakého extrému samozřejmě a to je samozřejmě špatně taky. Takže... Nebo se inspiroval u těch, kterým to právě funguje z dlouhodobého hlediska, že jim to nese ovoce, že prostě tu kariéru mají ve sportu vrcholovém delší, tak pak samozřejmě to asi probíhá, nevím, jestli u vás, že tím pádem se potom vyptávají třeba mladší hráči nebo pozorují a tak jako ptají se, nebo já taky jsem vím, že někomu něco, ale tak nedá se to zhrnout samozřejmě komplexně, někomu funguje, někomu by to nevyhovovalo, takže jako dá se tím inspirovat, dá se to vyzkoušet, třeba když někdo, já nevím, změnil něco ve stravě, nebo začal něco víc, jako jíst tady z těchto jakých doplňků nebo něco, tak dá se to vyzkoušet, ale vím, že kolikrát se stalo, že třeba řekl, no ale mě tohle nevyhovuje, já si to udělám jako nějak jinak, nebo jako opravdu je ten, nedá se ten přístup jako nějak udělat kolektivní, že pro všechny bude fungovat tady tohle. To jasně, jako, to určitě ne, no. Jo, každému to vyhovuje nějak jinak a každý se potom cítí nějak lepší, někdo se prostě cítí jako třeba, aby vůbec na to nemyslel, někdo třeba o tom přemýšlí hodně o tady té výživě, takže je to takový najít si prostě svůj směr a tím se řídit a jak si to asi ověřit samozřejmě i potom už po nějakou konzultaci, ať už s fyzioterapeutem nebo s nějakým odborníkem na výživu, aby jestli je to vůbec jako nějaký správný směr, jestli to není úplná hloupost, jako že si to někdo... Jestli třeba prokázané věci, jestli to je prokázaný studiemi, klinickými studiemi a tak dále, ale, přesně. Ale takhle bych to viděl, no, že jako je to 100 lidí a 100 různých, takhle může se lišit jako v malých niancích, ale... Takže si to musí víceméně vyzkoušet, jako pokud si to někdo vyzkouší, jako jestli to na něho funguje nebo se mu cítí dobře, tak já myslím, že to je vždycky to nejlepší. Takže by si mladou generaci vlastně jako inspiroval, zkoušejte ne úplně nové proudy, ale spíš pokud víte, že nemáte ten široký švédský stůl, jako třeba ty Angličani, neumíte to úplně všechno komplexně, tak zkoušejte se inspirovat, co doplnit, aby vám tam nic nechybilo, abyste i třeba někdy do nějaké řízené, jakoby kontrolované suplementace šli a opírejte se o jakoby informace odborníků, protože je fakt, že ta profesionalizace i v tvém sportu, tak prostě tomu se nevyhneme. To bude probíhat možná víc a víc. Třeba jak zmiňuješ, že máte fyzioterapeuty, to dřív taky nebylo standardem, že by měl každý klub svého fyzioterapeuta a mohli řešit hnedka třeba po zápase, když se objeví nějaké už náznaky zdravotních problémů, tak to je už taky ohromný posun a samozřejmě absolutně nutný u takového kontaktního sportu. A co by si třeba Kamila doporučil ze své kuchyně? Protože váš sport je hodně náročný i na to, aby se ve velké fyzickém výdeji dokázal udržet koncentrovaný mozek. Protože je to strategická hra, náročná, nikdy nevíte, jak to bude dlouho trvat ten zápas. A co bys jim doporučil, aby fungovaly nejenom třeba svaly, ale mozek, jestli třeba něco ze své kuchyně, co ty rád používáš před zápasem nebo při zápase, aby nedošlo vlastně k ovlivnění výkonu, protože najednou tělo nebo mozek přestane fungovat nechtěně? No tak samozřejmě, jako když to vezmu komplexně, nejenom se stravou, tak třeba ten nejdůležitější podle mě v ten den třeba toho zápasu je mít prostě takový ten zápasový rituál, aby každý to měl nastavený, jak mu to vyhovuje, kdy prostě si to zažil a takovou nějakou, takže já nevím, třeba mít oběd, po kterým se cítím dobře, jako že to každý si zjistí, jako to zase nemůžu doporučovat, dobře tráví, co dobře tráví. Potom já nevím, já vždycky v zápasový den si jdu lehnout, aby opravdu jsem byl odpočinutý, protože jsem kolikrát zjistil, že v tom zápase pak na mě přijde jak kdyby taková ta únava, jak kdyby z toho dne, protože třeba ráno už ještě trénink, tak to. Ale to samozřejmě závisí na každém. Někdo řekne, že prostě si nepůjde lehnout, že pak rozespalí nebo to. No a já potom pro zápasu nedržu až nic zvláštního, kromě nějakého toho rituálu, ale jsem začal, že v průběhu zápasu, buď už před, nebo záleží, jak se cítím, tak si dávám tak aminokyseliny. Já bych
aby mě nedošlo, a tekutiny samozřejmě ano. A aminokyseliny, aby mě prostě jak kdyby nedošla ta šťáva třeba až v té čtvrté čtvrtině, když je ten zápas nějak vyrovnaný, je to důležitý, takže tohle buď podle toho, jak se cítím, tak buď si to dám před zápasem nebo v půlce zápasu, ale víceméně nic jiného, kromě toho rituálu a tady tohle jako asi nedodržuju, že by to bylo speciální, ale to opravdu závisí na každém, že někdo je schopný ještě sníst, já nevím, 4 banány před zápasem, nebo jako potřebuje opravdu mít nějaký energetický nápoj, aby se nabudil, takže tam jsou různý přístupy, ale já to mám takhle, takže super. Z tohohle pohledu. Super, vlastně směřuju vždycky celý ten den k tomu zápasu, takže to začíná od rána. No. Jasně, že už je tam opravdu takováhle profesionalita. Super, já myslím, že budeš velikánskou inspirací pro ostatní začínající třeba, nebo i současní vrcholoví basketbalisty, nebo celkově sportovce, protože Kamil opravdu umí o věcech přemýšlet do hloubky, nevím, jestli malinko i z té doby tak rozumí tvůj mozek, kdy jsi studoval vlastně matematiku na vysoké škole v Americe, takže může hloubavě o těch věcech přemýšlíš, což je super. A hlavně, jak jsi říkal, ten zdroj informací je dobré si ověřovat, aby člověk opravdu bral tam, kde jsou jasně prokazatelné napojení na vědecké studie a hlavně, kde je i praxí, to přináší to ovoce, ty výsledky. A můžeme vám teda jenom popřát, abyste se rozmazlovali z dlouhodobého hlediska, abyste si dopřávali zdraví a edukovali se čím dál tím víc, abyste mohli nejenom být zdraví, ale zvyšovat si třeba vy sportovci sportovní výkonnost. A v příští díle se na vás budeme těšit zase s dalším vrcholovými sportovci. A my se hlavně těšíme, Kamile, na pardubickou sezónu vaší na Bexu. Takže super a budeme se zase vídat. Mějte krásný den. Mějte se pěkně. Ahoj. Ahoj.